Tak, konečně dlouho slibovaná recenze, ani ne kolobrndy, ale světla pro Honzu. Je to, já jsem zaseknul ty zmiňované Maxi 400 lumenů, to je moje tepovka, má nic moc, ještě jsem nějaký rozpumpovaný, 19 kláčků. Tak vypínám světlo mobilu. Takže, základní mod, na tom mobilu to vypadá 10x hůř než ve skutečnosti, jinak to je docela pěkný, ale sjezd bych už to nedal, nebo teďka po zimě výmoly, intenzita číslo 2, intenzita maximální. Jako fakt se to nezdá, ale to shine, prostě je to shineovačka, dokáže to i blikat, co je výhoda. Jo, takže já nevím, teďka svítím, tak nesem, prostě drobná nevýhoda, je to vidět i na tom videu. V prostředku ohniska toho toku je taková tečka, která nepůsobí úplně nejlíp, na druhou stranu to nevadí. Člověk si to dokreslí a vidí to okolo, tak pokud si řekne, že ty lumeny jdou jinam okolo a ten střed mu je stejně jasný, tak proč ne. Takže přepneme na... Myslím, teď jsem přisvítil mobilem, jo, takže mobilem svítím takhle, jo, tak to je vidět. Takže to, co je výhra, že se dá aretovat. Takže jednak se dá vyrovnat například, já to trošku zaostřím, vlaštovky vlastně jako tvar řídítek se dá trošku korigovat, aby to svítilo opravdu do osy, dejme tomu do osy jízdy. Jo, k zatáčím řídítkama. Automatický příjemný sklus. No nebo když jsou řídítka vložené na čtvrt, takže se to dá třeba na nástavec někde. No takže já jsem spokojený rozhodně za ty prachy. Úplně samá krása. Proč to nebrat? No. Výborný je to USB dobíjení, takže vlastně to je teda rozostřený, omlouvám se. Takže tady je vlastně zdířka, kde se dá bez problému nabít a pohoda, výdrž úplně luxusní, přepínání jedním tlačítkem, prostě do kolečka, efektní vypnutí, když to tam dlouze držím, tak to krásně pohasne a to, co to umí právě, když to držím dlouze při zapínání, tak se spustí vlastně blikačka klasická na jízdě městem do práce, zase dlouze vypnu. A když bych to ještě neměl dost, tak něco, abych potrápil řidiče. Další. Moment, jak to bylo. Jo, blikačku zapnu a přepnutím intenzivnější a jdeme stroboskopický efekt. Tohle to opravdu naštve každého řidiče. 100%. Na tom mobilu to není vidět, ale v skutečnosti ano. No tak Honzo, takže je to na tobě. Výběr světla je celkem putná. Hlavní je, že jedeme. Tak čau Honzo. A my jdeme dál. A pozor na teplotu. -1, bude to klouzatí.